vás srdečně zdravím a vítám vás u sirického kompasu na měsíc. Březen. Je to možný. Já jsem točil video, podcast duchovní, pokud jste ho viděli. Myslím, že součástí všeho obsahu věšteckého. Pokud jste ho viděli, tak víte, že jsem v něm hovořil o šamanském zvířeti. A mně přišlo, že mám šamanské karty a že na měsíc březen tady vytáhnu šamanské zvíře. Říkám si, jestli nevytáhnout šamanské zvíře pro každé znamení. Jestli to mám udělat tak, anebo jedno souhrné. Co myslíš, radnější? Představuji si, kolik je to práce. Ne, přijde mi, že vytáhnu pro každé znamení. Tak, pro každý znamení, takže teď si dám ty šamanské karty stranou a myslel jsem si, že je využiju k úvodu, tak asi ne. A já k úvodu vyberu barvu. Tak, barvu. Mám tady tajemný jazyk barev, nebo jak se ty karty jmenují. A vytáhnu jednu. Uvidíte, co jsem tahal za karty na měsíc pro všechny odběratele. A jiné, co jsem točil už na březen nebo na únor, asi na únor. Takže dobrý. Vypadá nám tady karta hnědé. Hnědá, která říká, co to říká? Uzemně se. Ne. Uzákon své hranice, nebo založ své hranice. To je zajímavý, protože tady je kytičko, která roste z hlíny. Já jsem si teď koupil bazálku a omočil jsem ji během 2 dnů. Další pokus o vytvoření si domácí zahrádky. Já nevím, asi to tak nefunguje. Když si člověk dneska koupí bazálku, asi ji musí jen spotřebovat. Asi nejsou na nějaký domácí pěstování, asi by si člověk musel vypěstovat sám. Ale teď si tak říkám, když jsem se zasekl toho pěstování, že to asi nějaký význam bude mít. Já tady třeba koukám na svůj tchýnin jazyk, jo, mám ho tady, ten tomu se vede báječně. Pokud někdo neumí pěstovat cokoliv, tak tchýnin jazyk tento jistí. Já se o něj vůbec nestarám a tak krásně prospívá. Já vlastně miluju plevel, když se to tak vezme. Ten prostě si žije vlastním životem. Jo, pak když je někdo zahradník a umí to, tak je to pěkný, že jo? Když si udělá tu zahradu, no jo, ale já něco píchnu do stínu, má to být na slunci, něco píchnu do sucha, má to být ve vlhku. Rozumíte, jako já to v hlavě neudržím. Já bych měl zahrádku samou cedulku. Jo, je to tak. Takže jak se uzemíte? Já jsem v nějakém videu říkal, že asi jsme to uzemění už taky někde měli. Já jsem říkal, jak se uzemníme. Já jsem se nakonec uzemnil masem. Já jsem po několika letech teď začal jíst maso. Byl to teda proces. Nemyslím si, že u toho zůstanu teda, ale jako byl to proces. Ale taky je to způsob uzemění. Jo, jakože člověk jde vlastně víc do masa, když to tak řeknu. Jde víc jako do masa a kostí, jde víc jako do té své podstaty zvířecí, řekněme, té zemské. Kde hyeny trhají žaludky gazelám a tak. No jo, tak. Já doma nemám televizi. A když jedu k mamince na návštěvu, tak vždycky
pozorně jakoby koukám, co zrovna v té televizi běží. A teď tam byla právě nějaká bitka mezi Hyenou a Gazelou a říkám si, takhle rychle ztratit kila, to bych chtěl taky. No ne. No nebo vzpomeňte na čelisti. Tam to šlo velmi rychle. Tak, uzemnice. No, tak mě chodí uzemnice uzemňujícím humorem. Ale... Na to člověk musí mít náladu. Já jsem ani netušil, že se s váma budu tady takhle bavit. No tak to vidíte. Takže uzemnice, já myslím, že to je zcela jako jasný poselství. A tentokrát to udělám netradičně, mi chodí. A že sama zůstanu takhle tváří v tvář u každého znamení a vytáhnu vám to šamanské zvíře. Tak pojďme na to. Milé pane, já vás zdravím a vítám vás u vašeho siderického kompasu. U vašeho čtení. A tadyhle z vrchu balíčku snímám kartu pro vás. No a vychází vám Medicine Man. A vychází vám z šamanských karet. Je to hodně zajímavé, protože tak, jak jsem říkal, že potřebujeme ty šamanský zvířata, tak od počátku... Nám tady padly, jako, nebo od počátku, vlastně od konce, já teď vykládám od střelců na začátek. Tak tam spadly jenom dvě zatím zvířata. Pak padla věštkyně z hvězd, strážce, snů a teď dokonce Medicine Man. Říkám, tyjo, tak tady máme asi nějak hodně mistříčku, ne? Asi musí makat trošku duchovně. Takže co, pane, cože co? Medicine Man, pojďme si ho najít. Medicine Man. Zajímavý je, že v knize je i Medicine Manka. Proč ne Medicine Woman? V každém případě máme tady mužský vzor 133. 133 je strana, ale pro někoho z vás to může být číslo. Doporučoval bych zvednout zrak, vytáhnout knížku nejbližší, otevřít ty na straně 133, přečíst si. Třeba až dočteme tady to, aby vám to rozšířilo obrázek na o tom, o čem bude váš příští měsíc. Tak, Medicine Man, dědeček. Kmen Mohakové, Mohavkové, bůh ví, jak se to čte zase. Dar buben. A buben je jedním z prvních hudebních nástrojů a domorodí lidé na celém světě ho stále ještě používají. Říká se, že jsme byli stvořeni z prvotního zvuku a že právě buben nás spojuje s jeho pulzem. Také nám připomíná tlukot. Koukám na ten buben, co tu mám. Také nám připomíná tlukot srdce matky, když jsme ještě byli v děloze. Tento buben je vyroben z řezu posvátným kmenem amerického topolu. Surová kůže bizoní krávy je natažena po obou stranách. Emoce vždy uvolňuje rytmus tluku tu srdce. Přirozený porod z dělohy matky země, vnitřní mír nese v jemném doteku, bubnování silné i jemné bubnování matky země. Takže otázka a výzva pro vás je pro ten měsíc. Nežijete příliš kostnatělým stylem? Netuhne vaše tělo? To může vést v řadě zdravotních potíží. Vezmi si svůj buben. Jeho bubnování v rytmu srdce je uklidňující. A připomene ti matčinu dělohu. No, a já si asi pro něj dojdu. Jste díky tomu viděli, že jsem si tady nesložil ani deku za sebou. Jsem se tam předtím pelešil s Amálkou. Tak, tady mám takovýhle bubínek.
A bubínek, který vyráběla Ilča Stáňová, ještě když byla v meditačním centru Oslovicích. A nevím. Tady zbořím studio nahrávací. Já na něj nic nebubnuju, ale tak když máme to poselství, tak bychom si tam mohli něco zabubnovat. A chodíme. Já je vana vape vaperam. O jsem žádný bubeník. Jenom mi to tak teď přišlo s tím, že tady máme takový poselství. Dokonce i ten bubínek je teď povolený, že nemá vypnutou úplně tu blánu, protože jak jsem dlouho na něj nehrál. Jo. Tak, tetování. To ještě poselství tady. Tetování bylo u některých kmenů oblíbené. A tento domorodý mohak si udělal tetování na obličeji, na hrudi a na pažích. Všechny vzory mají symbolický význam a představovaly šamanský lék. Tady je takhle na obrázku.
No, ježiš, já vám ho ukážu. Vidíte ho? Jinak mám ruce od akrylu, tak se nezlobte, jestli jsem to neříkal už. Nevím ani komu jsem to říkal. Takže možná pro někoho potvrzení, že si má dojít na tetování. Pokud to měl někdo v plánu. Buben, takže bubnovat si, najít rytmus svýho srdce. A to mě pomůže uvolnit to srdce ze sevření strachu. Vlastně se spojím úplně jako s jinou dimenzí. Teď, když jsem si tady vlastně jakoby ponořil, tak mně přijde, že jo, že to je vlastně snadný. Jako ponořit se do sebe, ponořit se do rytmu, ponořit se do té mantry nebo do toho, co mi přijde, že mám zpívat a bubnovat si. No, asi si ho tady nechám teď. Takhle, mě tam víc nepřijde. Mějte se krásně. Vidíme se příští měsíc.